erste Spiel. Die Gegner waren physisch sehr stark und auch technisch auf einem guten Level. Aber ich finde, wir haben vor allem im ersten Viertel sehr gut dagegen gehalten und haben dann leider nachgelassen und konnten den Rückstand nicht mehr aufholen. Insgesamt glaube ich, war es ein gutes Spiel. Wir konnten viel daraus lernen und ich freue mich auf die nächsten Spiele. Ja, wie der Ben schon gesagt hat, also wir haben im ersten Viertel auch ganz gut gehalten. Dann sind wir ganz einfach zu oft in Situationen gekommen, die für uns normal waren, weil wir die junge Mannschaft. Und wir werden hoffentlich da viel, viel Eindrücke mitnehmen und für die nächsten Turniere weiter werden. Zápasu, myslím si, že na začátek byl pomalý rozjezd, museli jsme se nejdřív prostě s kamarádi prostě zvučit takhle, ale časem to bylo dobrý, prostě rozehráli jsme se, hráli jsme takhle dopředu náš basketbal, prostě občas mě to zahlásilo, co vyšlo, hodně vycházelo ze scouty a zápas dle mýho až na poslední čtvrtku, kdy jsme to prostě už pomalu odchodili, tak za mě dobrý výkon dneska týmu a ještě potřebujeme vyhrát ten druhý zápas a k týmu. Prakticky krom dvou hráčů, tak jsme sem přijeli jako mistři České republiky minulého roku 17. A řekl bych, že jsme s týmem dobrý kolektiv, že jsme se to hlavně užít, něco vyhrát asi a doufám, že vzhledem co nejlepší výsledek a těším se na našeho hlavního partnera za Já musím potvrdit, jak říkal Kuba, ten rozjezd na začátku nebyl úplně takový, jaký jsme si domluvili. Pres nám nevycházel, potom pokud jsme si domluvili presu zahrát přes půlku přechod, získávali jsme spoustu balónů a byli jsme v tom mnohem lepší. Celá lavička si zahrála, všichni do toho dali maximum, nikdo to nevypustil a to bylo důležité, proč jsme sem přijeli, aby to nasazení bylo celý zápas a ten zápas měl samozřejmě nějaký spát. Nebylo to jenom odchození. Já musím pochválit celý tým a děkuji za organizaci a za perfektní práci.